Ahoj všichni, já jsem Tyle, tohle je můj Hardcore Channel a vítám vás u dalšího gameplaye. Tentokrát to bude čistokrevná střílečka z druhé osoby s bullet timem jménem Max Payne 3. Jak jsem zmínil ten bullet time, tak to vlastně byla první hra s bullet timem vůbec. OK, takže asi něco k tomu řeknu. Max Payne je vlastně trilogie, zatím uzavřená trilogie, žádný pokračování se jak nekoná, ale hlavně je, že Max Payne je tady v tom pokračování bývalý policista, který teďka dělá pro nějakou bohatou rodinku bodyguarda ve slunném São Paulo, takže už jsme se přesunuli z toho noir New Yorku, kde byly původní ty dva díly, do slunýho brazilského São Paula. Nicméně samozřejmě to by nebyl Max Payne, aby ho nezžírala jeho minulost, kdy vlastně přišel o svoji dceru a o svoji ženu, který vlastně byli zabiti na případě, kterém tenkrát dělal. Jmenoval se to nějak, bylo s těma drogama, myslím, že to byla Valkýra, že se jmenovala ta droga. No a tam to bylo postavené nějak vysoko, takže se rozhodli, že odstraní jeho ženu a dceru. No a ve dvojce vlastně se zase dal do křížku s nějakýma šulínkama, vole, z uklízecí firmy. Já už si moc nepamatuju, o co tam odšlo, ale vím, že se Max Payne znova zamiloval, jenže to taky bohužel nějak nevyšlo. No a vlastně ho tam zradil jeho přítel. No a tady v tom třetím díle to není jinak. Max Payne furt truchlí, žere prášky, chlastá. Už není takovej, co býval, trochu přibral chlapec. Je zase starší, ale furt je to ten samej bad motherfucker. Takže já dám jenom continue. Existuje teda čeština, ale to je tak doprcané, že to prostě to nejde. Jinak tady se očítáme v misi na fotbalovém stadionu, kde jsme vlastně měli přijel nějaký výkupný za únos právě toho velkého zvířete, teda konkrétně ne přímo jeho, ale jeho dcery. A zase se to nějak posralo a přimontoval se do toho někdo třetí. Takže z toho obchodu nic nebylo a tak si tady všichni jdeme po krku. Tak, jdeme na to. Během toho obchodu nás chtěli postřelit do levý ruky. A prášečky, ne. To je hrníček. Takže pokračujeme. Co dělalo Max Payne takovým zvláštním, bylo vyprávění toho příběhu. Vlastně ty první dva díly byly vyprávění pomocí vlastně komiksových obrázků. Tady bohužel není, ale vývojáři to nějak se pokusili zachovat trošku. Ale to vyprávění je bez tak úplně superový. Paradoxně mi přijde, že ten příběh, který je v té trojce, je asi nejlepší. Ještě žije? Pil da puta. Due putane. Jaj. Tady toto je náš parťák. Pesos. S kterým jsme vlastně utekli do São Paulo, ten nám vlastně nabídnul tu práci. No, kdyby to chtěl nějakou akci, ne? Sakra. Po contar até 3.
Bang, bang. He's shot me down. Fuck. Ty vole, snad nechci tu hned tady, vole. To byste mi nasrali, vole. Tak, nasypat painkillery. Není tady žádnej prášeček? Ne. Tak padáme, ještě se nažeru. We need to move. Přesně tak. Kill cam. About the same as before. Looking forward to getting out of this shithole. Zajímavý, tyhle, když to hraju normálně, tak je to celkem OK. Moc mě netrefuju a teď paradoxně zase jak natáčím, tak mi to nejde. Hraju to teda na obtížnost old school, což je ta nejtěžší možná. Tak, co pak tu máme? Nada. In there. To jsou ty borečci. Ty jsi měl třeba to výkupný. A tady jsou. Jaký žoldáci. Hektar Koch. Were they cops? You tell me. I don't think so. Přesně tak. Nemyslím si, že jsou to policajti. Nebo značení. Tak se tady postřílí navzájem. A froce pánky. A to je ten sniper. Ten se s tím nesere pesos. Ty krávo, tak jakou stranu si bereš ochu? Headshot, pojď. Útla ti čepiča, viď? Čepiča. Vykoukni, prosím tě. To víš, a čapica letí. Oh man. Pesos. Come here. Vzal bych si možná lepší jinou zbraň? No, třeba tohle. OK. Tak co jsou zač? This is high-end gear. These guys are seriously financed. I noticed. I'll get you one for Christmas. Come on, let's go. We still got a sniper on us. Dám ti jednu k Vánocům. With him first. I only got one shoulder left. There's no time. The money will be long gone. Sakra. Tady tu pasáž nemám moc rád. Passos sure wasn't afraid to quote from it. Fuck. Měl jsem asi běžet, ne? No, já to věděl. Jestli měl běžet dál. Your money. Hey, asshole. Hey, shitface. Kde jsou, vole? Ty králo. Tak nahoře se schovávají.
Zase bez painkillerů, vole, fuck me. Dělej něco. Paso si, ty jsi tam platnej, ty vole. I didn't give a damn about the money, but I knew what would happen to Fabiana if the wrong people got paid. Run, Bane, run! Run! Wait. Nepovídej, ty vole. No shit. No fucking way. Jak ty je tady teďka nejsou, vole. Due putány. Aha, já jsem měl počkat. Lepší. The smell in this place reminded me of how long it had been since I'd had any food. A drinker eats when he's loaded. A real drunk eats when he's not. Jogatý. Ty vole. Já se nakrmil, vole. To nestih, chudák, vole. Noče žije, ne? Se tam pěkně poskládal. Chudáček, opička, hele. Deadpool. Oh? Fuck. Cover to cover. Tady byl ta sniper. Ty vole. Fuck me. To je trapný, ale. Trapný. Zase se tam poskládal, vole. Ta noha. Tady. Prášeček. Dobře. Ale pasos. Boreček teďka. To je, že jo. Antimateriální puška. Put this on. Speak too soon, brother. Looks like it's coming from the stands. Shit, they got the guy with the bag. Ty vole, teďka bude to nejtěžší část. A já nemám žádný, vole, painkillery. Musím střílet přesně. Nedá se nic dělat. Čisto? Vypadá to tak. I need more ammo. Ty vole, odkaď zase, ty krávo. No, pojďte jeden za druhým pěkně, tak. Ještě stříl na zemi, vole. Tam jsou ještě připravení dole. Nejde to střelit, jo. Já jsem udělal machrovinku. Moc to nevyšlo. Buzíčci, vole. Jste krátký. Nebyl se za brokovnicu. Ne. Necháme si Hecklera.
Ale mohl jsem si vzít uzenku, ne? Víc zbraní, víc nábojů. Tak, pokračujeme dál. Co to zkoušíte, vole? Mně se zdával, viď? Sorry, jako. Painkillers. A, jsem se na ně lít? Ne. Ale. Looks like a VIP lounge or something. Wash. Další bomba pasáž, ty. To nemají kevlar, jo. Pováž se házet granátu, ale. Ty čo. To není možný, vole. Check it out, jo. Yes. Wow. Přesně tak, jak to zní. Chceš takhle chcípnout? To by šlo. Pojď si proto, to je ono. Pojď, ukaž mi tu hlavu. Pojď, vykoukni. Na chvilku. Pojď. 3, 2, 1. A máš to za sebou, co? Ty jsi ještě tam vzadu, ještě schovaný. No. Frajeris. Cover me. Víš, kde jsem, co? Měl se uzemněnou, vole. Jo, je tam. Neutečeš. To tam cáká, vole, ta krev. Tak asi sebereme náboje. Ne, Hecklera. OK. Prášečky. Berte mě nebo neberte. Tyjo, pěkně do očička. Pěkně, cedníček. Neser se s ním. Oh. Like some kind of maintenance elevator. Where are you headed? I'm going up. I don't know. Guessing nowhere nice. Sign of the money? Nope. Just people shooting at me. Our surprise guest brought a lot of friends. All right. In the upper stands. I see you. Be careful, you got company. No shit. Tak co, bastardi? Vidím tam světla. Ty vole, tam jich je. Fuck. To tam válí, vole. Jsem obšacovaný. Hotovo? OK. Jo, keep it busy.
se snažím, vole, kde je sprint? Move, bitch! Jsem tady. Ty vole, ne. Trochu se proletím, tě péro. Dobrý slide. Go. We need to move. Ty vole, teď už mě nenasereš, ty hajzle. Jo. Kále, bizarám, vole. On víc, že má čepici dozadu k životem, vole. Buzerant. It's all clear up here. What about the kid with the money? I don't even. He must be still in this section. Wait. Hang on. What's happening, Passos? Shit. There's a whole gang up ahead of my way. I'm almost out of ammo, bro. Making a run for it. All right. Try to clear you some space. To zase bude něco. Kulišáci. To jsou kulišáci. Ty vole, já si prdel. Kdyby tady fungovala nějaká fyzika, jo? Nekecej. Další? Ty vole, do zbraně. Takový sniper elitne. Už lehnu. I got it. Okay. Nasrat do krku pěkně. Do krkavičky, kotrmeleček. Vynikající práce. Ty krásko. Look nervous. Další. Three more. Ty krávo, další. Lehni. Stay down, to víš, jo. Já je vezmi ten bagl, batoh, panáme otať. Ještě nabíj, ty vole. Ono to stihnu. Ty krávo do oka. Až na třetí, ale. Na třetí dobrou, vole. To už by byl dvakrát mrtvej. Ve skutečnosti. Damn, bro. That wasn't fun. Listen to me, you head for the chopper. We need to be ready to get the hell out of here. I guess I'll stay on the money. Sounds like a plan. Bit late for a plan, pal. God damn it! Max? Shit! Now we got another sniper on me. So let me deal with this guy first. All right, bro. I'm moving too. Stay in touch.
Ještě sniper. Roluj. Fuha. Place was like Fort Knox. Tady Robert zárubá, vole. Passos. I've got you on the security camera. Where are you? I don't know. Somewhere in this goddamn stadium. Jesus. What's going on there? I think the guys that came to rob us are coming to finish the job. Remind me again, who are these fine gentlemen? Some kind of paramilitaries, I don't know. Paramilitaries? Right-wing guns for hire, ex-cops military, I don't know. No, žoliaci, no. What's going on now? Guy's pleading for his life. He's saying that Fabiana is being held at the docks up the Chete River. Jesus, they've shot him. Well, there goes the money. Now we've lost the wife and $3 million. The boss will be giving us a raise at this rate. Yeah, that's messed up, all right. Out of this place. Take care of that guy in the IT tower. I'll meet you at the chopper. I'm gonna make a run for the light rig. I have a hole in my second favorite drinking arm, and the only way we were likely to get Fabiana back now was in installments. Whoever our uninvited guests were, I was about done playing soldiers. Můžu dostat tady odtaď? Nemůžu. Ale on mě taky ne. Tak. Byl tam ještě jeden. Přesně. Rozsračkovaná kebule. Tak. Prášeček. The Turtle, OK. Zabijte 1000 nepřátel skrytu. Tak, asi budeme muset po žebříku, že jo? Okay. I'm going up. Nothing going on. I ain't gonna drag this out. Ukaž se. Ale hovno. To pod břišku pěkně. Nejlepší práce. Prasátko tam vlítne. Mrzuté, že? Dělej Maxi, neser se s nima. Sežer prášeček. Sao Paulo's most hallowed place of worship. Looking back, it was strange how the cops never showed up. But things had a habit of only making sense to me, looking back long after I'd run out of time to fix them. Did we run? I see you! You're right on top of him! Jump the railing!
This is a bad idea. To jo. This is a bad idea. Ty krávo. Ne, vyprázdnilo mě zásobník. OK, tak to pro dnešek bylo všechno, já jenom nechám doběhnout tu cutscénu, doufám, že se aspoň trošku bavili, že bylo nás koukat a u dalšího gameplay se s vámi loučím, takže na příště. Ahoj! Deixa lá. A gente está sendo pago para pegar o dinheiro. Numa aqueles dois. Tá bom. At least we know where she is. Yeah. Fantastic. Another good day's work. Trouble seems to find us, Max. Sure. Trouble finds us the same way you found me. Slumped in a bar. Drunk on self-pity. I'd been sitting at the bar for 3 hours, or about 5 years, depending on how you looked at it.